co to je? Kámo, já jsem dostal nějaký ohnivýho hada. No to je super, já chodím v obráceně, já nevím, co mám dělat. Počkej, kámo, to by tam skáčou bloky? No jasně, to jsou hadí vajíčka, to se Čus je z naši videjka a dneska tady máme další Lucky Bloky spolu s Bauchyčem. To nazdár. A dneska tady máme speciální Lucky Bloky, úplně totálně nový. Máme tady dneska lidi hadí Lucky Bloky. A co nám k tomu řekneš, Bauchyču? Tak vážení přátelé, říkáte si něco jako, jak může Bauchyč ukázat nějaký sound efekt týkající hadu? Ano, mohl bych ukázat tady hadí efekt a las. Nebo něco takovýho, jo? Ale mohl bych třeba pustit nebo změnit film Hadí v letadle. Ale přátelé, znáte takovýho toho velkýho hra, který se jmenuje Anaconda, tak proč prostě nepustit něco takovýhleho? Easy. Asi tak, jo, jako dobrá Anaconda. Musíš si připravit ani na hadu. Ty hady, prostě efekt mají do dnešního videa, vážní přátelé, to všechno jenom pro vás, dejte tady like, stahujte zdarma pikyče Bauchyčových efektů, děkujeme za pokopení. Přesně tak lidi, čiž teda to takhle vypadají ty nový Lucky Bloky, úplně tak pořádnýho hada, pořádnou anakonu, já nevím, co to je, něco jako bráha. Kobru tam na tom máte, nicméně, jak už řekl Bauchyč, určitě nezapomeňte hodit like, když nebude přes 1000 likeů pro další Lucky Bloky, bude to vážně super a budou lepší sound efekty lidi. Takže OK. Jak jako lepší sound efekty? Chci říct, že moje sound efekty jsou nekvalitní. Ne, to jsem neřekl. Vašku. To si vážně teďka řekl? Ne, jdeme na to. Odcházím. Ale start. Ne, Bauchyču! Ne, promiň, já nemám rád hady, já tohle mapu hrát nemůžu. Vašku, je milý, já nemůžu tyhle ty hady hrát, já. Ale můžeš! Za! Letadle je plný zuby, tak. Je, dobře, ale mohu to klidně říct a to je jedno. Nicméně, ne, já jsem slušnej. Hele, mám si nějaký jídlo, máš na, k sobě, dáme tady ještě gamerule. Keep inventory true, aby se náhodou jako nestalo nic. A... Řekněme to slušně, už mám těch hloupých hadů v tomhle hloupým letadle plný zuby. Takže, já jsem si vzal modrou, aby si neřekl, protože ty chceš samozřejmě tvojí oblíbenou růžovou. My jsme si nemluvili, takže já tady po tom videu se bojím svýho strachu, což je had, a všichni mám mít tuhle tu růžovou. Ano. Mám pocit, že za to video... Jsi nedostal zaplaceno, já vím. Nedostávám jako za nic, já nevím, já mám pocit, že jsem vnitřně mrtvej, ale tak... Dobře, hej, jdeme na to, počkej, pojď, jdeme na to, 3, 2, 1, jdeme na to, pojď. Kámo, ej, už hned první Lucky Block a super... Sword, nějaký reptilian sword, aha. OK. Kam, co to máš v ruce? Nevím, co to je, ale proč jsem u tebe? Čuma to? Já nevím, co to máš, ale kámo, co jsi za hůl? Nevím, to je hadí já... stav. A seš normální? Jo, co, hoď si normálně, jak jenom přijeli si tam, když tam checkpoint, já nevím, proč máš checkpoint tady. Je to tady ještě jako tak toto vyhazuje. Padni odsud ty hade jeden, teda, pavouku, hade? OK. Je, já mám nějakýho Petra, pojď sem Peter. No, Peter Parker, kámo. No dobrý, padne mi z něj nějaký věci. Kámo, já mám obrácený efekt a musím chodit pozadu, moonwalk. Je, to bych nechtěl, co to je tier 1? To je. Scale chest plate, oh nice. Woo, docela dobrý. Je, armored villager. OK. Kámo, mě normálně jebne v tom. Jo, už ti jebe, co to je? Já. To je. Snake Lucky Block Weapon. Počkej, to chci vidět, co z toho dostanu. Oh, co to je? Kámo, já jsem dostal nějaký ohnivýho hada. No to je super, já chodím v obráceně, já nevím, co mám dělat. Počkej, kámo, to by tam skáčou bloky. No jasně, to jsou hadí vajíčka, to jsi nepoznal. No viděli jste to lidi, já jsem to teda viděl, nevím. Já nemůžu ani dost, já nemůžu skákat, jo, já skáču shiftem vlastně. Jo, ty jsi kámo, ty jsi neviditelný. To je super, že jsem neviděl, ale já taky jsem neviděl ani prdci, vole. Lucky Villager, já jsem získal, oh, co to je? Snake Lucky Chest Plate, oh my wow, god. Wow, objednejte již nyní. Počkej kámo, co jsem tady získal nějaký Snake Coin, a to jsem zvědavý. O co lidi, na 100% lidi napište, co si myslíte, že tam bude, na 100% to budou TNDčka. Pozor, no. Nejsou kámo, oh, ty kámo jsou dobrý věci, cože? Toto je, vole, tohle je tak zabij nějaký šaškomil, toto je jako. Lidi, tohle je asi nějaký první Lucky Block ten závod, který jako se mi nedaří teďko za poslední dobu, musím říct. Dostanou ban? Oši. Ty dostaneš ban. Za co? Nevím. Okej. Pašku, ať ti dám, pojď dostaneš ban, to jo, tam doběhnu do toho konce, zase jako první klasický. Ale žádný takový. To je větší, když ty šmejde. Oh. Jejde!
Aha, počkej, proč je to neviditelný? Aha. Nevím. OK, peaceful, easy, a už ty boky lítají dolů. OK. To je moc hezký, no, ale až potom, co jsem tam vybombardoval, se jak bombarda Maxima z Harryho Pottera, ty vado. OK. Oh, co to je? Reptilian Leggings? Oh my wow, god. Wow, Bašku, to je neuvěřitelné. Ty jsi takový reptilian. Ne, on je strašně super, kámo. Já mám... Finding fetichu, já... Kámo, kolik máš věcí na sobě, nebo těch poťáků? Nevím už nic. Proč já mám ty dobrý věci, ty máš ty špatný? Ne, bombarda! Kámo, já mám tak dobrý věci, co? To není, nemůže být pravda. Tak dobrý věci, to je neuvěřitelné, Horste. No, to je poprvý za nějakou dobu. Oh, aha, pozor. Můžeš, prosím. Další coin, pozor, kámo, hej. Kámo, ty slovřešky spadnou diamantový meč, monkáš. Kámo, já jsem z toho získal nějaký jabka. Kámo, já mám full věci, to tady mám jako já, tam už mám místa. Co to je? Co to je, kámo? Ty vado, tak to já nevím, co teďka ale vyhodit, tohle nechcu. Já taky ne, protože já už taky mám full, ale já mám takových věcí. No tak to ne, kámo. OK. Tohle vyhazuju, to nepotřebuju, to taky nepotřebuju, tohle upgradeneme, tohle vyhoď, čau. Juju, to je rychlovka. Tady checkpoint, já spam point. Bakichu, získal jsem to, co ty? Doufám, že jsi spokojen. Ne! Jo, byl jsem převrácenej. No vidíte, pane Beyblade, jaký to je. Hej, proč já jsem teďko růžovej na růžový straně? Já už jsem umřel. Já jsem na růžový straně byl teďko. Nevím, tak co tady děláš vůbec? Odejdi. Game out 0. Nějaký divný, OK, já dám si tady... Počkej, ne checkpoint, spawn, já point. Já už jsem neviditelný, co to je tohle, pomoz. Počkej. Au. Ty to máš nějaký fakt neviditelný věci furt, protože já mám furt nějaký peaceful retardy, to prosím peaceful. OK, Bauchyču, máš tam peaceful a máš to v pohodě. Jsem v suchu. Jo, jsi v suchu, už nejseš mokrej, dobrý, tak jo. Ježišmarja, Vašku, zase na to nemyslíš, jo. Já nemyslím na nic. Oh, je, co to je? Cobweb vantka? No jasně. To ví psi přát, již objednejte nyní. Kámo, ale tady takových nových věcí, já jsem rád, že to nejsou takový ty lucky bloky, ve kterých prostě máš spoustu nových věcí, ale nakonec se získáš žádný. Find me. Co tam máš, find me? A mind me tady prej, tak já tam mind me. Jsi už takhle daleko, jsi tam nahoře. Jejda, co to tady je? Co tam máš? To, nevím, co to je. Au, zase to bombarduje mě. Peaceful, FBI. FBI, open up. Oh, nějaká exka. A to nejde zničit, kámo, ale. Jak to, že to nejde zničit? Jo, už jo, dobrý. No, to vyhodím, to nepotře... Oh, co to je? Kámo, mám tady asi anakondu. Dobrý, už anakonda umřela. Užij si anakondu. No, a já jsem získal poison, díky moc. Není zač. Je, oh, je mám Mario pejska. To je nice. Pejsek. Kobra chestplate. Kámo, what? Paja! Jo, wow, dobrý věci jsem získal. Co to? OK. Snake Lucky Pickaxe, to si vezmu. Umřel jsem. No, já už teďko jdu tady po tom žebříku, až tam za chviličku budu. Au, já zase spadnul, co to je tohleto? FBI! Já nevím. Já nevím, ty zase hraješ tak blbýho, Vašku. Já nevím, co to je. OK, to můžu zničit. Oh, pírko. Tohle si pro tebe připravila rejži. Jajda. Kámo. Ale jak mám potom level jít nahoru. Já za tím žebříkem ty dáš spam point, jo? No, jo, dobře, okej. Ne. Jo, okej. Tak to asi umřu na chviličku. Spam point, tak a jedeme dále. Pohodě, respawn. Ale jsi taky tam nahoře, jsi blízko jak já. Dál jsi to? Ne. Jo, já se trošičku bojím toho, že to asi nedám. To je takovej lidi takový slime přeskok. Ano tak, pojď. Look up. Ajaj. Já spadnu dolů, já jsem takovej můj. Dobře, takže checkpoint si tady dal, jo, za říkám. Nahoře, no, jasně. Okej, v pohodě. Je, co z toho vypadne? O, nic, jste v pohodě.
No, já to přeskočím, pohoda. Hop. Ta-da, co to je? Ta-da. Snake Lucky Sword? Ten, jo, Snake Lucky Katana, aha. Katana. To můžu vyhodit, ok. A já si. To si vezmu. Jo. Ježiš, nějaká ještě syn, to už nechci momentálně. Ok, jump. Ty, jump, pojď. Yes, kámo, dáme si ještě ten checkpoint tady, nebo ne? Ne, já to tady celou dobu lítám, protože to je hezky od začátku, chlapče. Ok, pohodka. Celou dobu tady běhám jak retoš. Pauchyču. Blazové, FBI. To není moc dobré. Hop. Já si dám ty lidi, prostě jako nemůžu tady půl hodin lítat zase. Pauchyču, počkej, ní. Sorry, kámo, já jsem myslel, že mi to ukáže něco, jako vyhrál jste. Musíme já zpátky. Si tam ještě doletím, já to chci dohrát. To dohraj, prosím tě, ty. Ne, jako nechci to dohrát, takže prostě chci dojet ty všechny ty lucky bloky. Už jich tam moc není, já už jsem úplně taky na konci tam u tebe. Takže jenom pár lucky bloků to tady dodělám. Samozřejmě. A bude to v cajku, ok, tady mám jeden. Jo, aha, trident, jasně. Mm-hmm, tak to můžu vyhodit tohleto. Jo, ok. Co máme tady, to nepotřebuju. Další nějaký, jo, aha, ok. Big Snake Lucky Blade, wow. Gratuluji. To si vezmu taky, abych jako, ne že ne. Ne ty hoříš, ty nehoříš, ty máš game off, ty bys měl umřít. Ne, dech mě. Aha, máš, dobrý, tak jo. Co mě tady dojedeš? No, musel jsem to otestovat, yeah. Ne? Je, tak ty jsi mrtvý, jo. No, Peter. Peter, boha. OK, ale mám to všechno, takže v podstatě, když se na tebe portnu, tak už jako můžeme jít rovnou tam, takže to můžeš chyčů klíď, jo, teďko zmáčknout a můžeme jít na to. Ten má tohle, nakoupil ti tady, jako vidíš, je. Tak game od nula. Ty hoříš. Já jsem hořil, tak jsem si ještě hodil takhle. Jo. Kill. OK, hele, tak co máš, co si můžeš dát na sebe, jsem zvědavý, co to máš já na věci. Si to tady můžu dát, teda jako to. Já mám strašných věcí, kámo. Tak, použijeme jo, celý tento, Snake komplet. Tento meč jako základ. Co to je? Oh my god. Ten nedává, ten nedává nic. Reptilian Cobra Chestplate, WTF. Tak, tak. OK. Tak, bodky použijem. To. Mě by zajímalo, co ti to přidá, jestli to... Aha, tak tohle to všechno dalej. Ty máš to samý. No nazdar. Máš ty samý věci jak já? Ok, to mi přidal climbing. A já si nechám asi tenhle armor celý lidi, co si o tom myslíte, já si myslím, že by to mohlo být fajn. Tak, co okay. To? Takže, hodím na sebe nějaký ty jablíčka, co jsem si tady koupil, nebo nekoupil, to mi vypadly, tady snake apple. Je, já můžu líst, tady je hezky, jak Spider-Man, dobrý. Ty máš ty spider boty? No jasně, za co máš. Nice, ok. Tak v tom případě jo. Hele, tady to by mě zajímalo, jenom to použiju. To ne, to je mega. No. Čum. Jo. Takhle můžu dávat tohoto. Au, co to je? No nevím, to je nějaká stavka, nějaký čarodí dobrodí ze mě. Čarodí dobrodí, počkej, co to je nějaký, aha. Jožiš. No pojďme na to, vás, tady koukáme zbytečně co moc dlouho. Co to je? Jo, hned jdu, Bauchyču. Jo, a to bych ale mohl počkat. No, docela pomalý, ale tak jako proč ne, no. Nespí, jdeme na to. Ready? Jo, jsem ready. Pojď na to. 3, 2, 1, teď. Ježiš, co tu tam máš? Nějaký pionk. Věci, tyjo? Pionk. Pojď, Jožiš. No tak pojď, Bauchyču! Dobrý, to zvládnu. Sakra. No, ono predlaj, co? Jo, to je vůl! Chytej! Vypadni tak, dobrý. Pohodě, v pohodě. Ne. Nikam. Bauchyču, kde seš? To bolí. Oh, nice! Protože jsi neumřel, když jsem ti dával milion, když máš 60,75 damage. Já mám 58 sice, ale já mě si neubral nic. Tak to je hovagina, to je zase nějaký hacklý. Počkej, já si tě portnu k sobě a můžeš bouchat do mě, jestli chceš. Tak. Nic. Nic, no. Tohle? Ne. To máš na sobě zase tyhle za hovadiny. Já mám Snake Chestplate, kámo. Tady to mám ty? Plus. Já mám všechno možný. Nějaký samý věci. Ježiš na tom. Ježišmarja, odchází vocu, čau. Chceš to vidět, kámo? Počkej, porti se. Dobrý, nepotřebuju to vidět, Vašku. Pořádku. Nechceš to vidět, nech jo? Nech si to, já neumírám, jak to.
Já nevím. Já jsem se zabil. Proč mě umíráš, Pauchyču? Nazdar. Já tě zabiju. Pojď. Tak jsi retardovaný. Tak ukončuj video, ne? Tak už tady máme, co tady chceš ukazovat divákům dál? Já nevím. Pavoučí meče máme, wow, práško. Koukou. Počkej, kde seš, kámo? Já si chci portnout na tebe. Nevadí. OK, lidi. V tom případě, ale tohle to by bylo asi všechno z toho videjka. Musím říct, že tyhle lucky bloky určitě se podstatě ještě jednou použijeme, fakt jsou superový. Doufám, že se vám videjko líbilo, pokud hodte like. Pojďte se na Pauchyčův kanál, který máte v popisku videa a my se uvidíme někdy příště. Tak jo, čus. Hasta la vista. I'm